Jo, takže to všechno to spadlo za toho ruba. Takže to jsou taky červené kuličky, jo, červené kuličky. Takový, jo. A beru to takhle, jo, že beru půl a jeden přes den. Jo, ale já beru půl a celý a půl a dva ještě. A v noci ještě 50 ještě. Já beru toho víc. Takže beru půl, celý. Půl, já mám, jak je to napsáno takhle, jo. Tak já budu půl, celý a dva a ještě večer 50 ještě večer. No. A na to si dám ještě pivo, když mám volno, tak to dorazím úplně už celý už. A to jsou taky červený kuličky takový. Takový červený kuličky jako barevný. Chceš taky prášky, jestli chceš, na uklidnění. Nechceš. A jsou silný. Já se volá kámošům a všichni usnuli po tom prášku. Po té 15 nebo po té 50? Po té 15 usnuli všichni. 50 to je strašná 50. To spíš jak blázen z toho. Co spíš? Taky. To jsou věci, teda. Show, teda. Super. To jsou věci. A mám nový show. Midgets. Masáž mojo midgets. Masáž kouření, masáž yeah. Masáž kminci, masáž mojo. Midgets. Masáž kouření, dálkar. Yeah. Yeah. Za vlasy. Yeah. Tak dělám show, mám nový show. To novější trošku, no. To novější, tak jsem myslel. Ale vlastně to vlastně padají z toho. To pálí z toho, jak dělám. To fakt ale pálí z toho. Ty vlasy, z toho, ty pořínky, to. To jsou věci, víš teda. To je nový show, tyka, to je novější. Víš? Tam to je starý, to je novější. Víš, jak to dělám? Říkám, prcání, lízání, kouření krky, vyprcát, mal neprošopnout, znamená, midgets, ten trpaslík, ruka tehan. Dáli kabaret, masak bočop, fucking show, nekliky, saky, pusy, smelly pusy, masak bočop, svou, poklou, midgets, masak bočop, midgets, dáli hand masáž. A když vidím lidi do dálník, tak dělám jako midgets. Jaký babo. Řekni masáž, lízání masáž. Za vlasy, za vlasy, Trobaso. Tak dělám show, když dělám show takhle. No a pak tam zalezlo je to. A ještě Rocky Balboa, počkej, dáme svaly. Počkej. Šefe, ještě uděláme. Itářský řebec! Rocky Balboa! Rocky! Dálí kameře! Itářský řebec! Rocky Balboa! Dálí kameře! Rocky Balboa! Já jsem zničený z toho, to je náročný, člověče. Už jsem urychlený z toho. Už jsem úplně náročný. Já se beru. To je náročný, jsem zarychlal z toho. Už to je náročný, co? Ty uličníku. Dám si věkačku jednou. Tu 15. Mě kuse. Protože vyvekáme to. No. Dobrý prášky? Martine, dobrý prášky? Jo, prášky náhodou dobrý. Takový černý količky jako černý. Takový černý količky jako Rocky Balboa. Věkáme v mě kuse nějak normálně, cítím nějak v mě kuse. Takže věkám. Co věci? Co věci? Ne, vlastně. Dálí kabaret, italský řebec, Rocky Balboa. Dálí kabaret, Rocky Balboa. A vy jste říkal Roman, šéf, že mi udělají plastiku, jako když byl mladý, za Rockyho. A udělá show a pak budou všichni chodit za Rockym do dálinku, všichni budou chodit. A David mi udělá, Roman říkal, že David mi udělá plastiku na Rockyho. A budu napsat na tyčku Rocky Balboa Dálin kabaret. Rocky Balboa. To budu napsat na dálinku. A David mi robí plastiku na Rockyho. Já mám stejnou takovou. Oči má taky stejný. Že nos mám stejný, oči stejný.
Až je to upraví ty pisky, mám podobný, to upraví a bude jako roky. Až ti budou chodit dálinku, len roky bauba. Až ti budeš za rokem do dálinku, budou chodit všichni za rokem do dálinku. Roky bauba! Roky, jo! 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 Dálnika hned! Roky bauba! Jo! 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 Dobrý, to jsou věci, víte no, ne? To je blázné, jo. Ten je konečný člověče. To jsou věci, víte no, ne? Až ti budou chodit za rokem do dálníku, všichni budou chodit. Ale musí být ta plastika, udělat David plastiku. David mu dá plastiku, víš co? Pak mu to vrátí třeba jiný, zase. Třeba. To jsou věci, ne? Že mu to vrátíme, tak čau Davide, čau Jirko, čau Romane, čau Patriku, čau Mohamed, jo, čau šéfové, čau Lukáš, Martin, jo. Jsou šéfové, čau. To jsou věci, víte, ne? Já jdu za čau. To jsou věci, víte, já jdu za věc, co teda. To je blázné, teda. To jsou věci.